Vítejte u našeho prvního videa a dneska to se mnou je Honza. Takže dneska to je tek nebo to. Tak, první otázka. Takže si vybírám to a ty. Smrdět? Smrdět nebo se převonět? Smrdět. Asi převonět. Já nemůžu. Převonět. Premi nebo proxy? Granule. Jde to slyšet v tom videu. Nevím, to tam když tak dám. Asi granule, jo. Granule. Ne, premi nebo proxy? Proxy. Psi neližou. Tak vám to tam dám. Premi, nevím, já jsem to zapomněl. Palma nebo jahoda? Jahoda, palma. Hej, to je srovnání. Jahoda. Palma. Palma. Sladký nebo slaný? Strano sladký. Srano sladký. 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 Banky nebo iPhone nebo Samsung? Samsung. Já mám Samsung. No To to je říká ten, Samsung, který má pěkně. Huawei. Samsung. Huawei. Žabky nebo tenisky? Tenisky. Peníze nebo štěstí? Čičina. Šulén. Matika nebo čeština? Čeština. Matika. Čokoláda nebo bombo? Čokoláda nebo bombony? Bombony. Čoko. Bombony. Fialová nebo růžová? Sladké a růžové bombony. Táte růžové bonbony. Fialová. Pes nebo kočka? Kočka. Kočka. Lasagně nebo pizza? Pizza. Město nebo vesnice? Vesnice.